Čau, já jsem Tomáš Kvápa Kvapel, jsem z Pardubic a jsem profesionální zápasník MMA. 28.6. mě čeká důležitý zápas v Praze. Společně s Million Plus vám přinášíme třídílný seriál o mý přípravě na tenhle ten zápas, která má dohromady 6 týdnů. Vybrali jsme to nejlepší z ní, takže se na to můžeme teďka kouknout. Jelikož mě odpoledne čeká nejtěžší trénink v týdnu, což jsou sparingy, tak ranní trénink je trochu volnější. Čeká mě 7x5 minut grapplingu, což je zápas na zemi, bez úderů, bez loktů, bez kopání. Je to jenom o technikách škrcení a páčení. Dali jsme do plánu 10x5 minut, nakonec bylo 7x5, protože mě začalo bolet zápěstí, jakož jsem teďka po zranění, měl jsem velký problémy se zubama, tak už se nemůžu dovolit být zraněný ani nemocný, tak musím být na sebe opatrný, takže jsme dali radši 7x5, tak jsem v tajku. Myslím si, že jsme to odjeli dobře, dali jsme i z postoje, takže jsme se házali, nějaký wrestling, dělali jsme i zem, takže super, cítím se dobře a od polko najmeme i sparingy. Tohle je můj pokoj, tady žiju, nicméně. Moje trofeje, moje úspěchy, cokoliv je tady na té zdi, tak to si nicméně hrozně vážím, je to vlastně moje nejdůležitější stěna. Mám tady certifikát, je ohledně pásku, že dělám brazilský jiu-jitsu, tam se páskuje, takže jsem páskoval v Polsku. Poháry, který jsem vlastně za těch 6 let, co dělám tam na ten sport, získal po různých soutěžích, jak v MMA, tak v jiu-jitsu nebo v grapplingu. Nejlepší alba. Jediný, co mi tam chybí, je origami. Tím Dixne bych rád, kdyby jsme ho dal. Pak mám ještě medaile z různých soutěží. Je to jak z grapplingu, tak z animejka. Tohle to nakoupíš, nikde. To je nejdražší chain. No a víceméně, čeho si cením nejvíc tady na té stěně, tak jsou všechny fotky. Jsou vlastně fotky z mých zápasů profesionálních, je to vlastně průběh takovou mou kariérou. To byl můj první profi fight, to beru takový největší mezník v životě, to byla největší překážka. To byl s Michalem Jančuškou ve Znojmě, těžký zápas, hodně těžký zápas. Tímhle tě Michale zdravím. Vždycky beru z každého zápasu tu jakoby moji nejoblíbenější fotku, co zrovna vznikne, protože vždycky to vyjadřuje nějakým způsobem ten zápas, nějakým ten vibe, co z toho zpětně mám. Pak to XFN 3, to jsem šel s Jakubem Dykem, kde jsem vyhrál ve druhém kole na škrcení. Tuhle fotku mám fakt rád, protože to, tam je to těsně po výhře, takže to bylo fakt, na to mám hodně dobrý vzpomínky. A vlastně Jakub Dyk vyhrál potom na zápase se mnou 2 zápasy na KO. Takže tímhle taky zdravím a přeju mu všechno nejlepší do další kariéry. Pak jsem zápasil s Márou Koželuhem, to jsem vyhrál v Praze, to bylo taky loni před rokem. Martin Pršela, to bylo taky velký zápas, to bylo poprvé, jsem zápasil u mě doma v Pardubicích tady. To bylo hodně dobrá gala večer, hodně dobrý vzpomínky na to mám, hrozně rád na tu fotku koukám. A vlastně poslední zápas, to bylo s Machájevem, to byla vlastně moje jediná porážka v kariéře, v profesionální kariéře. To mám taky hodně rád, že bylo vidět, že ten zápas byl hodně těžký pro mě, byl hodně náročný. Bylo to tak, tady taky v Pardubicích a hodně rád na to vzpomínám. Jako, byť jsem jako prohrál, tak s tou fotkou se pojí strašně dobrý vzpomínky. To, hrozně jsem za to rád, takže už se těším, až přibude dáme do 6. po Praze. To je asi tak všechno k mému pokoji. No. Takže teďka jdu dělat něco k jídlu, nějaký oběd udělat. To moc neumím, takže něco jednoduchého. A pak si dáme se nějakou chrupku, jdu chrápat na chvilku a odpoledne na sparingy do Hradce, do ASA. Tak jo, máme tady nejdůležitější trénink v týdnu, což jsou sparingy. U nás Full Sports Academy v Hradci Králové, čeká nás 6x5 minut s tím, že první kolo pojedeme volněji a pak 5x5 minut naplno.
že to bude po velice říct. Fallsports Academy.